Kolikátý minutě skončila ta druhá hra? A v první. Ale pak se ještě 16 minut hrálo. Destro, Ale konec byl já jako už jsem doslova jak to začalo. Odeslal jsem Ta hra skončila už v draftu. SteelSeries Na všechny čtvrtém krom tobě. piku na Red Side ta hra skončila. Tobě to odesílám zítra v pondělí. Ale je to přes zásilkou. Aleš má za sebou co? Aleš má za sebou green screen, kde si promítá pokoj. Přesně tak. A mám i Chriseta. Starý dobrý kamarád Chriset. To je Karzy? No míš. FlyQuest banuje Auroru. Jackson. No, takže Ash. teď přijde Serafin ban na trojku. Divím se, že banli Ash, ale jako jo. Projde Skarner, ale. Teď může projít Skarner, pokud to necháme open. Buď to Serafin nebo Skarner projdou, tak je otázka. Když zabanujeme Skarnera, forcneme Serafin ban. Něco mi říká, že Fly nechcou hrát Skarnera, ale zároveň Genji jsou úplně v pohodě proti Skarnerovi. Já jsem viděl, jak oni prostě dodžujou Skarner ultimátky sidestepem, takže oni nechali Serafin open. Zajímavý. Je tam Skarner. Tady se Já bych, no jako, je pravda, že to bude low damagecom. Teoreticky můžeš zase nechat, když vezmeš tu Serafín. Skarnera vymou. Jo, tak se bude volat, tak aspoň. Je pravda, že ty můžeš mít v oboje, protože oni ti jako nevemou. Oni ti nevemou Serafín, že jo, kdo by hrál tady. Nevemou, no. To Genji to určitě nebudu hrát. The point of going to Worlds is to face international competition, is to try to test yourselves against the very best players in the world, and there's no better opportunity than against Genji. And I mean, we've heard můj chat už jde klasickou diskuzi, je to Chrisa nebo myš, když je to vevnitř baráku? No jo. Chat, je to Chrisa nebo myš? Děkuji moc za seba. Vítej. Ezreal, OK. A to nám podle mě vůbec nevadí, ten Ezreal tam stejně nefungoval. Kai'Sa je varianta určitě. Kai'Sa je good. Můžeš jít Kai'Sa Serafín. A Masu hrál mega dobře tu Kai'Su. A je to dobré do Sejuani, je to dobré do Ezreala, to by měli piknout, OK. We've seen LPL Ezreals, and I'll tell you now that LCK Ezreals really aren't that much different. Jako pokud teď neveme tu Serafu, pokud to stojí na tom, že umíme tu Serafín a chceme ji hrát a soupeř ji nehraje, taky musíme vzít teď, protože ji pošlou do banu. No, ale evidentně ne. Ale už teď ten draft vypadá výrazně líp než minulou hru teda pro FlyQuest. Alongside means that FlyQuest likely looking for a lane swap once more because they don't want to have to play into the 2 versus 2. But you could argue that because of Ezreal's early game strength, maybe they're quite happy to play that matchup. Pegasi, děkuji moc za suba taky. Vítej. Ahoj. Yes, pěkně to. Nice. A teď vaříme, jo? No, vař. Teď vaříme, teď nechceme Serafín. Teď koukáme Gallia, ten půjde nejspíš do banu. Gallia je odpověď na midlane, případně na top lane na Rambla. Uvidíme, co budeme banovat. A hlavně je tam Cassiopeia pro Quada. A Cassiopeia už teď je tady huge. Quad je Yasuo Cassiopeia player. To jsou jeho dva nejnahranější čimpové. Olaf ban. Protože tady Cassio huge. Ona je dobrá do Sejuani, jelikož dává procentuální damage, potom přes Leandry a zároveň má DPS na tanky. A counteruje Sylas, jelikož Sylas nemůže používat V ani E v miasmě. A je to short range champion, který dostává lane bully. Rumble tam asi nepřijde pro Genji, ty mají strašně moc magic damage, jo?
Jsou nějaký AD top lane. Renekton je open. Co dalšího je AD top? Jako Jax víceméně dává tak 60% AD, ale furt má hodně Magic. Gnar je open, no. Jax se banuje. Tady banujeme Real, podle mě. Worried about that potential engage and can be a difficult matchup here early on for Chovy on that Sylas. Again, it is one of those melee versus range matchups that you can struggle in the early levels on. Ten coach má ovladač v ruce, to je na ovládání mikrofonu, aby se zapínal, vypínal. AD hráči to nemají, ty jsou zaplý furt. Renekton, jo. Okay, pojďme. Cassiopeia je lepší než Galio tady. Vladimír. To by bylo good. Jako je to zase no damage. Urgot je good. Pojďme Urgot Cassiopeia. Urgot je mega good, Cassio taky. Pojďme Urgot Cassiopeia, pojďme. Tak aspoň ten Urgot tam je, Fiddlestick tam teda není. Vezmi tu hadicu, vole, já vím, že na ní myslíš. Já vím, že myslíš na hadicu, vem ji, vole. Kajsa mid, Zeri AD, co? AD mid, Zeri, What? To je Kajsa na midu. A nebo Zeri, no. Ty bláho, to asi Zeri mid spíš. Ale ty bláho, jako Zeri tady je good do těch milíček, Sejuani, Renekton, Sylas jsou bad proti Zeri. Ale Zeri není champ, ona dostala nerf úplně do... Jako hodně do nerf. Brom je tady hodně dobrý. Brom je tady super, no. Upřímně nechápu, proč, jestli jenom přítomnost Ezreala byl jako dostatečný důvod nevzít Cassiopeu, protože ona je do něj shit, že jo? Ale... Ale jinak je to zvláštní, no. Galio tady nebyl zas tak dobrý, ale připadal mi decent a máš zase follow-up i na tu Kaisu, která chce divovat in s Rakánem. Měl jsi tam kombinaci, dalo se to hrát. Splňuje to, co amíci normálně hrajou. Za mě zvláštní, velmi zvláštní. Tu Zeri nechápu, zase přijde prostě na P4 lomeno P5 prostě champ, který ho si neumím obhájit v hlavě. Uvidíme. Tady by, jako reálně tady Smoldr by byl lepší než Zeri. Jako, víš na midu, Zeri je nerfnutá fakt úplně, oni nerfli Zeri úplně šíleně moc, ale jako uvidíme, třeba nás překvapí. Ale když už AD mid, tak Smolder je dobrý na midu. A ještě je to dobrý do toho jako do Renektona, Silase, je úplně Askarnera, nebo co mají, tak je strašně dobrý Smolder. Nebo Sejuani. Vteřinku. Čauko Veny, no Kajsička je AP, to je rozhodně. Korky je nerfnutý moc. Jediný AD carry, co nebylo nerfnutý z těch midlane AD carry, tak je Smolder. Jinak všechno dostalo šílený nerf. No uvidíme, no. Tanky Zeri, ne, on prostě fleet footwork je strašně nerfnutý pro range AD carry. Pro rangeka je fleet úplně useless. Tady ta runa je prostě jako kdyby fleet lepší fleet. Víš, že ti to dá healing, ti to dá větší, máš k tomu max HPčka. 2 dny zpátky hrál Quad solo queue. Zeri. 2 dny zpátky trénovali jsme hodně Cassiopeu, LeBlanc, Akali tam nějaká je, Syndra, je tam hodně Hueje, Oriana, je tam hodně, před resetem hrával Yasuo. Quad byl by the way hráč, který měl největší win rate na vestovském serveru, píknul nějakých 700-800 LP
s 93% win ratem. To je crazy, jo. A většinu jenom s Yasuem. Jako měl nějakých prostě 30 vole, 2 výher a jednu prohru s Yasuem, něco takového. Mně A přijde, že jako teďka- Chovy nehraje piky, které jsou dobrý do Yasua. On hraje všechny piky, jsou takový, co hraje Chovy, tak nejsou good. Teďka 2 dny zpátky hrál Zery s Graspem a hrál to do Vladimíra na midlane a hrál to znova do Sejuany, specificky. A staví velmi zvláštní build, by the way, jestli to bude ten stejný případ, protože to vypadá na Stridebreaker Hurricane Zery, Jo, to dává smysl. Tank Zery. s Trinity Force, nebo s něčím takovým. Jo. On se dřív ještě hrál on se hrál Titanic, že jo? Dřív. Jo, to Ty máš na znamená... Zery dost damage a chceš být tanky. A, jo, máme info od Míši z Riot Slacku, že je problém s periferiema týmu FlyQuest, by the way, ale problém by měl být odstraněný rychle. Lucio má nějaký problém, je tam u něj ten, no, sápeček. Na co Stridebreaker? Stridebreaker je jeden z nejvíc cost efficient itemů, co teďka můžeš stavět. Stejně tak jako Grasp je dobrý. Ty vlastně máš strašně moc životu s tím buildem, který budeš mít. A Stridebreaker kromě toho, že dává další HP, další damage a dává ti ten jako slow na championy, který kajtíš, protože má poměrně velký range i, tak ti dává navíc attack speed. Jakmile do Stridebreakeru přidali attack speed, tak to otevřeli teoreticky jako build pro nějaký semi-marksmany, anebo třeba i pro Joneho. Kdyby tam nebyl ten posraný attack speed, tak tihle champové to stavět nemůžou. To je chyba, že jdeme dát speed, no. Tady ten Sterak a tady ten item na tomhle patchu jsou nejvíc 2 OP itemy. Jo a samozřejmě No a připomenu, Zonia že je to dává movement speed. Velmi mnoho movement speedu. all in a row, but yet their international performances never quite hit that same level of glory. And honestly, Jinak pro zajímavost, tenhle ten moment má Quad 100% win rate v solo queue za prvních 10 her. Diamond 2, 42 LP, 10 výher, 0 proher. Ten kluk je jako solo queue mašina jak svině. I think there's still just sky high expectations. Absolutely. Quick update here. So Busio again having issues with the peripheral. Unfortunately, that replacement mouse has come through, but having issues as soon as he got in the game. So that is why we are again paused. They're going to be trying to figure that out. But I fully agree with you, Clayton, and I do think it's interesting sometimes how the goalposts have shifted for success for Chovy. Because for a long time, they're like, oh, you're really good, but you haven't won LCK. And then he wins LCK a bunch. They're like, well, you're really good, but you haven't Kolik jsi měl won nejvíc MSI. lidí And na then he wins streamu MSI, ever? it's like, well, you're really Ty vole, good, dobrá and otázka, you've won MSI, Mirajsi. but have you won Worlds? Že už si to Nejsou na to nepamatuju. nějaký ty trackery, ale problém s těma trackerama je, že jsou třeba jenom 5 let, 6 let. No Že tam právě. nemají ty, že tam nemají ty dřívější, no. Já myslím, že 15 000 jsem měl nejvíc. No, to zaplníš outučko, no, když se ti chce. To je kurva. Okay, I see the argument, but like it doesn't matter. It's fascinating the kind of duality because everyone. Outučko má 12 000, ne? Nebo kolik má outučko? There is no person that you'll run into, and if you ask them. Nebo víc? 16 asi 16, nějakých, ale většinou, když stavíš stage, jak Jo, ubíráš, to takže jasně. většina koncertů a podobně je na 8 000 třeba. A jako takhle, muzikanti, když prodají 6 000 stupenek, tak říkají, že vyprodali outučko, no. Aha. Hustý. To je taková meta teďka, ono se to používá víc na... Je to flex, no, že jsi vyprodal outu. Jo. Cože? Jo, opravdu. A oni uzavřou část lístků, část tribun, pak tam stavíš tu stage, to ti ubere okamžitě třeba klidně prostě 6-7 tisíc míst a pak to rozprostřeš. Nějaký segmenty máš prostě zavřený, takže prodáš pak třeba, ne dobře, na 6 ne, ale na, hele, takhle, na 8, když prodají 8 000 míst v O2 aréně, tak to ani zdaleka není plný a oni už všichni jako říkají, že je to vlastně vyprodaný. Je to známka prestiže, no, ale tady level 1 dostávají hrozný stomp FlyQuest.
Tu univerzum s 6000 lidma, tu univerzum má 4000 kapacitu na koncerty. 6000 máš zase, když by tam bylo jako centrální stage. They've got control over the mid lane here nice and early as Quad will crash the wave into Chovy's turret, but it's Lehens and Pays getting the early push in bottom lane as Whippo with that urge. Komu se fandí? No, já jsem neměl v plánu nikomu fandit, já jsem měl v plánu se smát Americe, ale po té první hře jsem zavřel hubu. Se uvidí. Pík podle trackeru je 11 000 lidí. Jo, to bylo na BLGG tu teďka, ale to určitě jsme překonali na Worlds s Romanem v minulosti. Akorát to zřejmě ten tracker nebere. Tak co? Genji dive? Blázní, ne? Na botlane celou, by the way. Jimble jsou blázní. Dobrý knock-up, to vyjde možná. Ale Lehen stankoval, což bylo huge. Vipo, dobrý slow. No, tohle je bad pro ně. To flight Oni strašně nešli s ním. Počkej, Pace to intí. On intí! Zabiju! Ježišmarja, oni tam oba. Ty vole. Pane bože. Tohle bylo, abyste to pochopili, jo? Tohle bylo game winning pro Genji, protože vypotýpnul na botlane a tam nemohl nikoho zabít. On tam nikoho nemohl zabít. V ten moment on prohrál linku, protože Renekton má prostě TP advantage a bude mít slow push a chápeš. Ale tím, že oni tam pak Pace to naintil, tak získali 2 killy a ta hra je najednou prostě úplně shiftnutá. Tady Lehens výborně tankuje. Díky tomuhle jsem si myslel, OK, tak teďka backnou a prostě GG. Vipo nemá TP a je 0 HP, musí zpátky do báze a nemůže nic. A nic z toho nezískali, ale Pacek tady skočí in dovnitř. Holy shit, a ještě ta bariéra, jak to potankovala, aby ten kill neměl Rakan. Takže to vyšlo úplně fantasticky, perfektně, no. Že zbyli na jednom HP, 700 goldů masu. Holy shit. Sorry, já neslyším, co říkáte přes tu americkou hymnu, co mi hraje tady na hlas teďka, vole. Do prdele, tak tohle byl nesmysl. Tohle byl úplně klasický moment, jak říká Alda. Alda má naprostou pravdu. Vipo něco posere, ví, že už to nejde spravit, takže prostě cesta už je jenom hlavou proti zdi, protože co jiného můžeš dělat. Pomrdá to, ale nějakým zázrakem to někoho nabejtí k chybě a vyjde to. Yeah. Oni tady mají zase slow push. No tyhle, ale jako... Zary zatím nevypadá moc dobře. Sila se ani nevzal Doran Shield, má Doran ring, prostě nepotřebuje. A Vivovi to vždycky nějak vyjde, on to vždycky úplně turbo naintí. A on pak prostě to nabejtí, on to naintí a pak to nabejtí, já to nechápu. A vždycky mu to vyjde, on má štěstí plnou prdel. To je extrém. Já mám prostě pocit, že ten týpek vlastně jako trolí. Jo, legit, já taky. A on jako legit trolí, ale ty hráči jsou z toho confused. Ti profíci prostě na zle nejsou zvyklí, že ten člověk prostě straight up trolí. To je jak prostě Hillisang. Vipo Hilly. Ty vole, je to Vipo a playstyle, Hillisang no. v jednom týmu, to už tady bylo, no. To už tady bylo, no. On to prostě naintí, pak dá global taunt. Přesně tak. A nevím, ta Zeri zatím vypadá, že za chůl umře na Silase 1v1. No protože umře 1v1. Ona nevyhrává do Silase linku. Na druhou stranu, Ten tank byl... zase jako kdyby je to kazišutský draft jak prase. Quad vlastně nechallengeuje Chovyho, nejsou to flashy play, není to prostě Ahri versus Silas, není to prostě o tom, kdo je lepší midař. Je to o tom, že jeden midař se snaží vyfarmit a pak tě přescaluje, chápeš, jakože ty vlastně eliminuješ tady tímhletím, abys dostávala jako outplay, protože nedáváš prostor soupeři. Pace na botu teď, na Mazu, Bude dead, bude dead, teď se vrátí kolečko auta, tak je dead. Nice. To je šílený. To je šílený. A Zeri, jestli bude Zeri stavět ten tank byl, tak jí Silas dá všechny spely a nezabije. Že to Zeri to bude vyhrávat tím stylem. Že prostě potankuje Silasa všechny spely a pak ho umlátí DPSkem, no.
Já si myslím, že od té doby, co není ve hře Everfrost, tak stejně jako není šance vlastně moc. Jo, jako... OK, tady by podostává dive, jenom čistý. Na bouncíku. Víš, že od té doby, co není Everfrost, tak on ji netrefí, podle mě nikdy. Tu Zery. On by Quad musel trolit, aby se nechal jako vlastně vyhodit spelama od Silese. Kajsička tady má ale free hru, jako Kajsa 1200 goldů ahead a má hrozně free hru. Kajsa to je mega dobrý pick. A je to právě souhlas. Je to podle mě nejdůležitější champion celé téhle kompozice. Dostal absolutně gigantický dobrý start. A na druhé straně je v prdele Vipo, u kterého je to úplně jedno. Je to úplně jedno. Ten týpek tam je od toho, aby dal jeden knock-up a ultimátku na nějaký cíl a dělal prostor. To je úplně u prdele, že ten Urgot bude slabý, protože sidelane bude hrát Azery. No, a hlavně jako největší problém se s Kajsou je, když se feedne, takže ona jede ten AP build, že jo, takže poukuje. To má prostě přes celou mapu dvojitý Včka damage, který se permaresetujou a ty musíš engageovat do toho champa. No to je jako úplně šílenost. Je to zajímavé, že je to champion, který má gigantický engage, jako jeden z mála marksmanů, a přitom ty musíš engageovat do něj. Hrozně blbě se kolem toho hraje, když je napřed. A v tomhle to musím uznat, že je to chytrý, protože ten Urgot je skvělý champion na to pílování, když engageujou oni do tebe. Urgot má strašný problém s tím najít sám engage, protože on musí jít vždycky flashem, aby vůbec něco udělal, anebo ultimátkou na slow, což tím se připravíš o cenný spell. Ale když oni engageujou do tebe, tak championi jako Illaoi nebo Urgot jsou úplně fantastičtí, že jo? Že ty si stoupneš před svýho marksmana a oni prostě půjdou do toho tvýho burstu přímo. Tak no. Týkají si se na to stačí 3 itemy, aby Genji museli začít jako engageovat. A co bude jejich engage? Sejuani ult? To je jako cleanse, ne, že jo? Tohle... Jako tisícovka napřed v 9. minutě, to je hodně hezký. To je hodně hezký. Canyon on the bot side of the map, likely taking over to level 7. Oh no, not quite enough experience. May set up for the objective given the pressure that he has on bot. He could even be looking for a dive. Jo, pojďte další dive, to vyjde. Surely, kluci, pojďte. Surely, takaj se vás nezabije s tím klencem. Víš, co je nejhorší, že jediný důvod, proč Quad hraje vyrovnaně proti Chowimu, je, že má nejvíc OP runu ve hře prostě. Jo, no. Ten Grasp mu vyhrává mid v tenhle ten moment. To je hrozně open, no. But it looks like Chovy is just playing this too smart, too safe, and there's not going to be an opportunity. So now it is going to be about the grubs here. They rise in importance as we are going to see. To je strašný, co to dělá. Claiming the first 3 grubs. A staví se, Aldo, jak se to staví? Hurricane druhý nebo první teda? Druhý. Staví se Stridebreaker do Hurricaneu, jo? No. Čekal bych to takhle. A neviděl jsem to v akci. Jestli je War Frakan ult pro Silese, na setup teamfightu je velmi dobrá, dá se to hrát, ale tady Siles má jednoznačně jako nejlepší ultimátku a na Urgotovi. Jako ty hraješ Urgot ultimate a když nemáš cooldown, tak hraješ Rakan. Ale vlastně, jako Siles, který skočí do tebe Ečkem a dá ti Urgot ultimate, to je noční můra. To je jako... Hrajete dobře tu sérii ten Quad, ale... To vlastně even skoro. Anyway. Oni tady funlou všechno do grubíků. Siles bude muset týpnout na botlane. Vipo nemá TP. Okay. Okay, tohle hodně pomáhá Urgotovi, by the way. Tohle je hodně blbý, jestli to give upnou. Těch 6 plátů. Což vypadá, že give upujou. Myslíš grabíky? No, grabíky, no. To je jako, je tam TP do topu od Zery. Jako, oni to nevyužijou Genji tak moc. S jejich čampama, ale... Kolik vzal by po plátu? 3. 3 pláty vzal a oni dokud neviděli Chowiho na mapě, tak měli strach, že jsou tam v 5 flyquest, takže to nechtěli fightit, no. A možná je to správně, protože by 5v5 podle mě nevyhráli v tuhle minutu ještě. S double marksman kompozicí, když jeden z nich nemá ani jeden item, to je prostě bída. On utratil nesmysl teďka za ty merkurky, že jo. Už na tomhle peči jsou ty merkurky docela drahý.
But conceding so many objectives in the early game is a dangerous thing to do against Gen G. It really is, right? And if they get access to those towers, they are going to punish you. Chovy's going to be playing Dvakrát heavily through goldy sides along pro the ně, side list, ne? so that is a concern. As Whippo will get jumped on, but should be able to walk it out. And No ještě chasene, ne? Jo, Jo, chasene ho. Tohle je to, o čem mluvíme, no. A má flash? Má flash. Neflashuje, Ale Whippo zajímavý. nebude chtít flashovat asi, dokud nebude mít 1 HP klasicky. Teďka to ještě není tak hrozný, ale věřte tomu, že jakmile Sylas bude mít 2 itemy, tak kdokoliv, kdo chytne od něj tu pučenou Urgot ultimátku, tak prostě umře na to kombo s tím chainem. Že Sylas, když je napřed, tak je právě nebezpečný kvůli tomu, že má tolik damage, že tě dokáže zabít na svoje jedno kombo. Ten champion je designovaný tak, aby v těch fightech přežíval dlouho, i proto mu měnili ty přepočty, aby jako se blbě zabíjel, ale neměl by tě být schopný na jednu rotaci zabít. To se mu povede jenom, když má nějakou hodně dobrou ultimátku. A nebo když je feedlej, že? Whippo jak humanoid s flashem není. Whippo ve skutečnosti flashem. Whippo ho používá, no. While you'd ideally love to be trading plates, it's a dangerous thing to do against a Sylas and a Sejuani. The other thing I'm looking at here, we've got less than 1 minute now until the Herald spawns. FlyQuest having already given away the first 3 neutral objectives with that first Drake and all 6 grubs. How much are they really willing to give? You talk about grubs being a down Mě zajímalo, kolik má HPček jenom z toho Styruny. Z toho Grasku, ta Zeri. Ale Zeri je hrozně OP champ, ona má největší scaling HPček z ADček, ona prostě reálně sama od sebe má prostě 2800 životů. A zase bro, overgrowth. Overgrowth, stakáčky z graspu plus ten stride breaker. Ta Zeri má teďka health bar, jak ten vole Keen s tím renektorem. Mega nerf je její damage. Ona, jako Zeri je špatný champ, protože hrozně nerfnuli její damage, jejich mobilitu a všechno, ale její HPčka nenerfnuli. Ale to by to asi nevadí do těchto dlouhých fightů. Říkám, jako FlyQuest předtím vyhráli s tím, vlastně několik her na Worlds vyhráli s tím, že hráli low damage kompozici, která ale hrozně dlouho přežívala v těch fightech a prostě soupeři do šodech. A ta Zeri do toho sedí podle mě, jako je to určitě lepší než draft minulý hry. Tady ten Herald je problém, že to nekontestí, no. 6 grubů Herald je vždycky hrozně broken. Strašně důležitý, kdo veme first turretu. Těch 700 goldů na first turretě je šíleně důležitý. No tak asi tým, co má Heralda a 6 grabů bych tipnul teda, ale nejsem coach. No možná to vypovíme teďka, jak mají mid pressure a hrou bot, eventuálně. Čauko malého, ahoj. Proč se Whippo tak třepe? Protože už 3 minuty neflashnul in, tak je z toho nervózní. Pravda, pravda. A tady oni vemou ty jedničku asi na botu, že? Pro Whippa. To by bylo huge. Nevemou? Nevemou? This one, maybe it's 55-45, but guess what? In 10 minutes, it's going to be 70-30, and we'll fight you then. Whippo si zalil vole kafe energiťákem a teď vidí zvuky. Jo, přesně tak. Ale on veme tu ty jedničku, tyjo. 700 goldů pro Urgota, to je huge. For kiting out these team fights. So FlyQuest working towards that. On the other side though, Gen G, it's also an amazing poke tool to have the Hex Soul. Kde se nacházíš? Jsi přímo v místě dění? Ano, a postavil jsem si tady, jak můžeš vidět, poličku, vole. V aréně. Vy to vidíte podle pozadí, kde jsem, ne? Na Hitpoint Party. Kde máš room, vole? Mainly because it just slows down Gen G's ability to basically snowball the game. And we're getting closer to those fights where, as Ill and I already talked about it in the draft, it's an interesting situation where I have some concerns around FlyQuest's ability to gain access to the backline. S tím, že je 3-0 KSIčka, tak nic nedělali, ale mají 3000 goldů, Dave, to je hrozný. Hej, ten quad má prostě 2400 životů. Jo, to je šílený.
A ty se zdivil, že Kesen má trojku, vole. To je crazy. Tyhle, ty nám tady budou chvilku skákat alerty, malá moc děkuju za 5 gifted subů. Hezkou neděli, příteli, užij si to, užij si to. USA, USA, fandíme, fandíme. Jak to, že ten Masu prohrává tu midlane, i když je 3-0, to je strašně zvláštní. Kam my scalujeme? Co je ten moment, kdy začneme konečně něco kontestit? Protože zatím to vypadá, že budeme pouštět úplně všechno na té mapě. FlyQuest? 2 itemy. Jo. 2 itemy jsou huge. OK, Keen možná odchycenej. Jo, on jenom umře. Oni vemou ale za berou to midlane mid wave za turetu to, a ale. top turetu, to není Worf. A on Oh, vydrží shit. strašně dlouho, tohle je špatný play of fly, no. Ale máme nějaký TP na odpověď? Vypo má teleport, no. Vypo může do topu, kdyby chtěl. Jejda. To není moc dobrý. Driftne to na mid? Driftne to na mid. Počkej, jo, tak to pikujem, to pikujem. To trošku ale má jump. To hodně ještě pikujem. flash. Máme furt ultimátku na... Proč to nešel Inspire hrát? Flash ult. Tady Scylla asi dobrý pick, možná dobrý pick, uvidíme. No, nestihnou ho. Nestihnou. No, aby po to zkusí, ho to nezajímá. No, to flashne, Dashnan si to šetří. What to the neflashnul. fuck? On nemá cooldowny. Chovy to ale neflashnul. OK. On nabejtil. Počkej, Inspire. Bude tam Sejuani. Dokud tam není Zeri, tak nemají damage. Ty vole, oni overextendí jak prase teďka. Jo. A dodgenutá ult zase. Podnesu lůčko. Ale ty Aziati jsou tak dobří! Oni prostě dodgenou každou scanner ult. An overstep from FlyQuest as Bwipo finds a great trade onto Chovy, but ultimately it's a net gain for Genji. They might even be looking for more as FlyQuest is forced to retreat. Tohle bylo absolutně nejhorší finanční rozhodnutí, který FlyQuest mohli udělat, ten kill na botlane. Divím se, že neportil Vipo na top lane, víš, když už viděl, že jeho tým domlátí Torrance. Nebo ztratili 3000 gold advantage z toho, prostě. Wow. Tady jsou ty chyby, co prostě fakt jako rozdělí ten West proti Eastu, no. Že prostě Evropani a Američani tyhle chyby prostě dělají. Budou je jediný místo na světě, kde je East silnější než West. Ale teďka zase máme 2 itemy, budeme mít 2 itemy na Zeri. Zeri, Spikequest, Stridebreaker, Hurricane. A Kajsa, nebo jako 3 itemy jsou nejsilnější, jo? Když budeme mít 3 itemy, Kajsa 3 itemy, Zeri 3 itemy, tak bychom měli vyhrávat každý fight. Uvidíme. 50 seconds until the Dragon. They're gonna have the push in mid, thanks to the fact that FlyQuest don't have that tower anymore. Chovy Na 2 itemech už bychom měli fightit teďka. Bo měli by fightit FlyQuest. Maybe FlyQuest just say we'll concede it, maybe look to cross map that tier 1 tower in the top lane. Ale Vipo potřebuje Sterak ještě. Jako když bude mít Sterak Vipo, Skarner Sterak a potom Hurricane, Stridebreaker a... Tak to je fightable. OK, dole, těžký, dobrý sidestep. Wow, dobrý flash, Použili toho hodně, pomalu. Skarner má Zeri nedává damage, proč? má ult, 5, 1. Nedává damage. Dávej damage. Dělej něco. Kajsa je jediný, kdo má damage zatím, Kajsička. Dělej něco. Kajsa tady posmurfí, podle mě. Má ult ještě, ne? Proč ten chod nic nedělá? Dělej něco. Dělej, Kajsa posmurfí. Nice. Kajsa je jediný, co má damage Pojď. teďka, ten champ. To Zeri je tak strašně k hovnu. Potřebuje ten Hurricane. Zeri potřebuje 3 itemy reálně. Ale Kajsička s 2 už štípe, s 3 bude štípat ještě víc. Ne, ale tady si myslím, že to je vinovo pro Fly. Ale fakt musí počkat na Sterak na topu, na jungli. A pak je to winnable. A pak jakmile... No akorát Inkeep Vipo mezi tím 1v1, že jo? Vipo challengeoval dvoujitemový Orenska. On umřel 1v1? To se nevšiml ani. Ježmaré, proč, ale on fightí bez Steraku, Vipo. On fightil s jedním itemem proti 2. Nevím, neptej se. To je blbost, no. On dlouho se v té hře nic nedělo, dostal ADHD strike. Já to znám. Vipo je Herdin Worlds.
He talks all about the Sterak's cooldown, about creating space with that, about buying time with that. Lehens? Lehens in danger as Busio jumps over the wall to knock him up a little bit, but Lehens can easily just Dobře, Zeri má 2 itemy dokončený. Přijde teď ten moment, kdy má nějaký damage, nebo má Ne, jenom ona kontrolu potřebuje linky 3 itemy na damage, ale teďka aspoň už jako, už je nepříjemná v těch fightech a ty Kajse hodně pomůže. Tady je furt Kajse, furt win kondice. Jo, Vipo se nechal wall capnout takhle, když pushoval waveu, ok. Kind of just two beefcakes slapping up against each other, and I believe that he'd already had the Starks completed going into that fight. Oh no! No, I think he got caught. I think he got caught before he. Tak Sterak na Vipoji, Sterak na Skarnerovi ještě potřeba a potom na Shores je potřeba na Kajsičce. V ten moment můžou fightit. Whippo is critically at the Urgot breakpoint. Remember that the cooldowns for each individual knee are at their lowest value once you hit level 13. It's 2.5 seconds per leg, so very easy to get those back. Co staví jako třetí item? A v solo queue stavil Phage, takže z toho byla nějaká Triforce nebo něco takovýho? Jinak Lorde Peter si děkuju moc za Já Prime. bych vzal Blade, já bych se nebal bez Bladeu. Do těch milíček. Jaký Blade? Proven Blade? No, Blade of the Ne, jaký Rune Blade? King. Blade of the Rune King. Jo, Botrek. Jo, jo. Jako tady by to zrovna bylo dost dobrý. Protože Choui stakuje 2 HP itemy a možná bude mít Jako další. Blade tady je super. No. Bylo by to hodně smart a měla by hodně velký damage ta Zeri. A zatím by byla, ještě by byla tanky hodně s tím lifestylem. Pace to tankuje jak na benzínce zase, ty Wčka. It's a scary spot for this Ezreal. Once he completes the Shojin, its Q basically doesn't have a cooldown anymore. No Kajsička za chvíli bude mít ten na Shores. Skarner už by měl víc Sterak za chvíli. Yeah, enemy team it becomes very threatening. You guys talked a little bit about we've seen the LPL AD carry performances here so far at Worlds and just the damage charts at the end of the fights once Ezreal hits these power spikes, it's incredible. He's always the largest bar on that graph. Exactly. I mean, when these Ezreals are positioning Wow. really well, using the shift perfectly. Ezreal prohrává o 1100 Ajajaj, goldů, má ajajaj. 0-2-0 a bounty nad hlavou, vole. Pojede zase. Yeah, Whippo's in some danger here. Tenkrát to možná zvládne přežít. Má steru. Máš si stera štít, je tam TP, kupuje docela dost času, no. Jako nevím, jak to Quad se teda hrát, dobře. Dobrý slow Může, docela, nemají nic, tady Kajsa Jo, jo, on čeká na účko, on čeká myslela. na ostatní, ale on prostě nemá damage, no. A tier 2 Musí někdo je v obránit top lane. nebezpečí, no. Pretty surprised that Quad even TP. Če, co jsem říkal o Vipovi? On the play. You know, maybe he was too close to Silas and had to actually back off before the team. Ne, Zeri potřebuje třetí item, no, ale doufám, že postaví Blade of the Rune King. Komar Zeri, jo, jo. Zeri v teamfightu be like. No, teďka je tam Sterak na Skarnerovi, teď tam bude na Shores na Kajse, tak by měli force no fight, teď jsou nejsilnější, co budou. Nebo jako jsou mega silní. Jediný, co chybí, je ten třetí item ty Zeri, no. A pickaxe. Pickaxe Longsword, je to Blade? Je to Blade, ne? Nebo? Ty vole, kdyby na chvilku třeba přestal klepat tou nohou, tak neumře 3krát, vole, ve zbytečných situacích. Je to trochu problém, že jakoby Pace je zase už silnej a není slabý, přestože to. Flat už taky něco dělá docela. A tady je to dobrý fight pro Dobrý Fly, kill, pozor, možná. TP v zádech. TP v zádech, to je blbý tohle. Ale Počkej, Masu má možná, damage, možná, Masu má možná. damage, oni nemají damage a oni mají damage. FlyQuest má hodně damage tady s Kajsičkou. Yes, Vipo, ale zas, ježíš, co tam zas dělá? Kudy přišel Vipo? Tipnul nebo šel zprava. Počkej, Pace. Ale Masu má tady furt, to můžou zahrát Masu má s všechno Kajsem. ready, by the way. No, má, no. Má flash, cleanse, má. Jako je to hard, teďka se... Ty Barona z tohohle vzít nemůžou, podle mě. Tyhle, on se nechal trefit. Tohle není dobrý. Tohle není dobrý, boys. Tohle není vůbec dobrý. Jeden kill. Aspoň jeden kill. Pomalu. Tady Kajsička může. Tohle vypadá dobře, Kajsa Penta. Kajsa Penta. Ok, let's go. Pojď! Bacha, on to ještě může otočit. On to může otočit v klidu. On může jednoho stáhnout sebou. Ten Silas je strong, on má 2 itemy. Ty vole. Klidně ať ho pustí, ať ho nechaj.
Zase to overchaseli. Počkej, Pipo, podívej, pojď se na to, pojď se na to. No Trevo, je úzdi, Trevo! On to může dashnout tady. No tak, on to trefil to kvéčko. Já! Já si jdu pro jídlo. Nice! It felt like FlyQuest didn't have the damage to win the fight, but Genji kept going. They forced the fight, they kept chasing after, and it was at this point, inspired thanks to the Hex Gate. Holy rejoins fucking the shit. fight. Lehens flashes forward. Ty vole, too deep. A přitom to vypadalo tak blbě to vypadalo. A do toho mi přijeli žebírka, ty vole, americký sen, kámo. Jo, já si to tady dám, to víš, že si to dám. Bwipo just loving it. You can even see some surprise there on his face, not even believing what's going on for this team now. As the Drake is alive, FlyQuest is going to take this one without a contest to tie these up at 2-2. Jo, ten statik tam udělal strašný bordel. I mean, you see now why they have so much faith in Masu, why they put the resources. Nečekal jsem, že se to stane, ale Snapy mě reálně vyhypoval do fandění na NA. Kámo, to je prostě, užívej si to, jsou to Worlds, jako, já bych fandil klidně Mexičanům, kdyby se tam dostali, to je úplně jedno. Chápeš, jako, ty vole, Genji prohrávají proti Americe. O to jde o ty momenty, jde o ty zážitky, jako. Kdybych fandil Genji, oni dali prostě jednoduchý 3-0, no tak whatever, ty vole, všichni jsme to čekali, všichni jsme to viděli, nic se nezměnilo. Svět jako vždycky. A teď se kurva děje něco jinýho, vole. Jsou noví čempové, jiná meta, vole, jiní... Chápeš? No ultis, all the engaged tools were gone. They invested everything to get that kill onto Inspired, and they paid the price. Now Inspired looking once again. Inspired's got to be careful here. Remember, this is the same spot of the map that he overextended previously, and it cost FlyQuest. But now, the state of the game is very different. It is a 5,500 gold lead for North America's #1 seed. It is a 5-man push through the top lane towards the tier 2. Keen waiting on the flank, but Busio's marking him, making sure the Renekton does not have a path into the carry. Teď to neposedat, hoši. Quad, 3-item power spike now as well. On hraje sám ten matchový, by the way, on bude mít TP za chvilku. FlyQuest push continues as Canyon, Pays, and Lehens will back away from the tier 2, while Chovy takes a tier 2 over in the mid lane. Genji is applying split pressure. They're making FlyQuest answer Chovy. Ty si strašně blíž do pusy, ale jdi do prdele, ty zapšklý hovado. Měj radost, vole, ze světa. Přál bych si tady raději, vole, G2, to víš, že přál. Přivolám tím G2 zpátky, nepřivolám. These gods from the LCK to have to take a knee. The pressure that they are exerting, the team fighting that they are demonstrating, they are going toe to toe with one of the best teams in the world. 6K is the gold lead. The Baron will wear off. And now we return to a state where FlyQuest must find one more fight, and if they can, 6K lead, usížovali jsme tier 2 výměnou za tier 2 na midlane. Joey má zpátky TP a má třetí item. Má zonu a bude se zabíjet ten Silas dost blbě teďka. Ale je tam Blade od Zery, nice. A Zonia od Kajsičky, nice. Tady je docela atypický, že ten fight, co vyhrají FlyQuest, tak Genji to hrozně overextendovali. Že jako nehrajou dobře dneska. Ty vole, Bwipo fakt jde by turbo jak Bruce. Já nemám pocit, že by FlyQuest hráli nějak extra dobře. Ne, mám no. pocit, že Masu hraje fantasticky celý World a nějak to prostě vychází. No. OK, tohle by mohl být dobrý pick. To je free pick, no. Masu hraje OK za mě. On hraje hrozně safe a někteří ty asijský ADčka by tu hru jako hrozně potahali s takovýmhle lidem, ale Masu potřebuje chybu od enemy Genji, víš? Že to se mi nelíbí na tom hráčovi. Že on jako nedělá chyby, ale on tu hru nepotahá, pokud enemy tým neudělá chybu. A to je známka toho, že ten hráč není dobrý. Jo, on je jako upřímně Noah třeba performoval mnohem líp tyhle Worlds, ale hrál vlastně velmi podobně, jako taky moc toho prostoru nedělal sám, hrál hodně reaktivně. No, ale pak se podíváš, jo, pak se podíváš na Vipera, podíváš se na
Kdo tam byl? Viper hrál strašně dobře, kdo dal? No ty asijský AD carry a ty jsou úplně insane, že prostě s tímhle lidem ta hra by byla over, víš? Že Elk třeba, Guma taky. Že prostě ty se na to podíváš a ta hra by, ty víš, že ta hra by byla over. Hansama právě ne, Hansama hraje taky, ty Western AD carry nejsou tak velký gap, mi přijde. Yes, that is great if it's going to be poke, but in an extended fight, in a committed fight against double AD carries with this. Jako don't get me. Myslím, že máme ale docela dobrý marksmany, hele. You are not going to be able to stand Já mám up. Jo, vždycky ale největší jako, já obavu od neříkám, že junglery. hrajou špatně, ale já říkám, tady je rozdíl. Tady je rozdíl těch hráčů, že tohle je zrovna ten rozdíl mezi Masum a těm, že to je, kdyby Masu hrál o malinko líp, tak je prostě Vortas nejlepší AD carry. Že je nejlepší AD carry na světě z Ameriky, což je insane. Ale pořád jako to tam není, no, ale uvidíme, třeba mě překvapí. Já jsem Masu fanklub, kámo. Jo. Mně se líbí celý Worlds, jak hraje týpek. Teďka mám Voidu, je to korekt? Tady? Jo. Oni mají hrozně moc magic resistu. A on chce fakt jenom poukaz s dvojitýma Včkama, oni nechcou ani fightit. Oni chcou celou dobu, oni prostě reálně teďka by měli hrát tím stylem, že Masu bude jen dvojitý Včko a nechají se engagenout eventuálně. Až jako Masu napoukuje. A Genji právě chcou fightit dřív než... Tohle je zvláštní, to je zvláštní, to není good. To není good. Nevypadá to zase tak špatně, ne? Jsou tanky, jsou hodně tanky. Pozor, Musio, pozor Masu, Ty pozor vole, Masu. Renekton, ty prázdne. Nice, dobrý trade. Ty blázne, ale Renekton to zahrál mega dobře. Yeah, and Masu has no resources here. Are they even going to try to stay around? He's got no summoners. On je tam držel hrozně dlouho, ten Dencek. Genji win the fight off the back of that Chovy ultimate. Inspired tried to get one of his own, but it was only on the hands. Renekton tady zahrál úplně výborně. Strašně výborně zahrál 1v4. Ale nikoho nezabil, koupil hrozně moc času a překvapilo mě, že to Masu dvojitý Včko ho one-shotlo za Renektona. On měl furt starak za play a 30% HP. Viděl někdo Silas ult? Co použil za Silas? Skarner ult. Silas za účko. On zaultil Vipa a Skarnera. On potřebuje Renekton, potřebuje Magic Resist nutně, no. Tam jako mě překvapilo, že ten Rencek v 1v3 byl schopný forcenout Summoner spely Masu. No. Jako tady by byl super replay, on to zahrál fakt výborně. Je Renektona, jak to zahraje, jo. Hodně jsme se fokusovali na to, já jsem se koukal na Silase hodně, ale potom, co dělal ten Keen, to bylo crazy. Jako 1v4 to takhle zahrát. Jo, oni tady jako dají krásný engage. Lol. Holy fuck. Zeri už začíná štípat. Ty vole, my zase netrefujeme Skarner ult. Jako... Já bych raději Inspira na tom Amumovi, vole. Ty ultimátku docela trefoval, teda jako. No, jsme říkali v čem selektu, že jako nechceme, aby Flyko hrál s Skarnerem, protože to takový... Braum je, tohle TP je, no. Pozor, TP v zádech. Já nevím, jestli o něm Tohle víme. není moc dobrý, to neví. Oni neví. Tohle je bad pro Fly. Uvidíme, ale Tohle je možná. hodně blbý. Teď vidí Renskáš. Dobrá Zonia, výborně Masu, výborně, to zahrál super. Tohle bylo huge. Tohle bylo huge od Masu. Front to back, jo, front to back, to vyhrál. Pěkně quad. Tohle je free. Pome. Ne, pozor quad. Tohle, ale Masu, pojď, Masu musíš jít in, pojď. OK, Vipo zahrál dobře. Co to bylo? OK, nádhera. To byl nějaký bug, no. Ale tyjo, ale Masu fakt výborná Zonia, ale pak se strašně bojí jít in, ještě že Bipo fakt jako šel in jak svině. Bipo to tady potahal. Hlavně Quad tam vybil s tou Zeri a prostě si řekl, ale já jako to beru, Quad, co kámo, dělal, já to beru. bylo super, ale museli tam všichni jít in, no. Oni ho tam potom nechali solo. Že nikdo neměl takový. Tady byla fakt dobrá zóna jak blázen, to bylo úplně super. Jo, to bylo sick. Busio, taky by the way docela slušná práce, ještě tam koupil trochu času. A front to back v tenhle moment vyhrajou, protože Kai'Sa Zeri je prostě lepší. A tady, no tohle je moc, ale teďka by měli, Masu utíká pryč, když by měl fightit. Teď taky utíká pryč, on strašně bojí se hrozně, mi přijde.
Ale jako tou zónou vyhrál fight. And you can see the look on Busio's face. That has to be the stress of that play where he was exploded at the very beginning. Whippo, pure joy, the love. A oni outscale, oni Fly a outscalili, jakoby. Ta Zeri Kajsa dala outscale. 10k lead, vole, double marksman kompozice. To nemůžeš pustit tohle, už to je jejich, vole. Pozor. Ezreal nemá tak velký damage, jak je double AD, no. Zeri stakuje, Zeri má účko. Dobré, free. Akorát je škoda, že předtím Genji vzali toho draka, protože teď FlyQuest už mohli mít soulu, ale je to hextech soulu pro Zeri. Tady je strašná výhoda, že jako nemají damage zase Genji. Jejich komp nemá damage. Ezreal taky nemá damage. FlyQuest draftit vždycky tak, aby soupeř do nich neměl damage, tak to fakt můžou vyhrát. Můžou. Is turning into an incredible turnaround upset for FlyQuest. It's just a brilliant performance from the entire team, but it is not a win just yet. The Nexus must fall, and they have to prevent Genji from turning this game around by getting Soul, by getting into a better position. Jinak lidi, jako čím víc té hře budete rozumět, tím víc uvidíte chyby hráčů, jo? To je logicky. Ti hráči nehrajou se rozhodl tomu perfekt. nerozumět a jenom si to užívat. Jo, to je jako stresující hra, tady budou prostě non-stop chyby v těch hrách. Spíš záleží, kdo to jako posere míň. No, tyjo, Skarner má 6000 HP, štíty. Vypadá taky nesmrtelný. Cadrel má 260 000 lidí úlet. Děkuju, Bononosi. Už jsem se že dneska nebude mít pravidelný update. Jo, mě to taky napíše třeba 100 lidí za stream. No, my tady máme... Program mýho streamu je, kolik má zrovna Cadrel lidí na streamu. Crossing the T's, dotting the I's, getting everything they want to try to close out this game. The circumstances of the fight are a matter of which frontline falls first. In the previous fight, we saw the target focus being thrown onto Busio. Já přemýšlím, jak chcou Genji vyhrát, ale mně nepřijde, že mají šanci vyhrát nějak. Museli by to strašně někoho odchytit, aby to nesmí 5v5 fight ten být. Nebo by to musel někdo hrozně pokazit. Takže front to back vůbec nevyhráváš. Kajsička už má zóniu. Cleanse flash ult. Zeri je nesmrtelná, protože taky postavila takový trochu tank build. Trochu tank build, ty vole? Týpek jak Sante převlečený za marksmana. Because if you just run straight in and you fight to the death, FlyQuest wins every single time. Genji have to outsmart, have to outplay if they are to come back in this game. It's double Sterix, double unending despair on the two meatballs for FlyQuest. Prostě FlyQuest tady tohle to fakt vyhovuje. Takovej trochu jako low EQ týmkom, prostě, ale oni ty pomalý fighty prostě jako hrajou, oni drží při sobě, oni hrozně dobře rotujou, nebo takhle. Nevidí Renska, teleport v zádech, Keen se tam objeví, Masu okamžitě zamáčkne Zoniu. A FlyQuest si ho pohlídají. Víš, jo, jako, že spoustu týmů by šlo prostě dál fightit ze Zery a tu Kai'Su by tradeli nebo ji nechali tam prostě něco udělat a pak zebnout. A oni okamžitě kolapsují, aby odbránili toho marksmana, že oni fakt hrajou poctivě kolem prostě svý backline. Masu by mohl prodat ty sorcery boty a koupit Zephyr, no. Pokud ho to napadne, bylo by to lepší teďka. And regardless of the results of today's series, North America should stand proud as FlyQuest have upset the apple cart and done what no one thought they could. Absolutely. Ta Zeri nekoupila ten botrk, co? Má Bloodblade, no. Má? Jo, postavila třetí a teď má už jako 6 itemů teďka. A má Infinitu ještě. No, teď bude štípat jak blázen. Je podle mě silnější než ta Kai'Sa možná. There's 1 minute left until the bot lane inhibitor respawns. 2 left on the mid lane inhibitor timer. Tons of damage from Pays onto Inspired. The Mystic shot. Tady to trošičku kazí, ale ne, podle mě nevadí. To oni jako zase... Hlavně opatrně. Mají čas, mají veškerý čas světa. Jo. Tady bylo dobrý, že se nenechali, no.
Ještě za půl minuty Baron, není to třeba overforcenout podle mě teď. Nebo? Vypok supportit na miniona. Oni mají dva inhibitory, takže by měli eventuálně Nebo získat. portí. A hlavně Jo, W poke oni je tam od udrží, KC. oni je tam jenom udrží. To je nice, to je nice. No, Ale máš furt W čas. poke, nice. A teď mají free Barona. Pěkný. Jo. Teď jenom nenechat Sejuani enternout, oni by tady měli poukovat. Správně Rakan s Urgotem hrajou tady a ze Zery. Oni by to měli tu menou a přesně takhle, jak to dělají. A toho a tu Sejuani se snažit poukovat. Zery by to měla. Zery give upuje Jako máme space TP do báze, moc. když tak. Hrozně moc give upuje space Zery. A Já dobrý myslím, že poke, to dobrý točí. poke, Proč to dobrý poke, finishujou, můžou. Ok, vyhrál, to vyhrál. Ok, nice, Jo. Zery, Jo. pojď! Holy shit! Jo. 2-1! Ty vole, hoši, máme problém. Máme problém. Vipo fakt, ty vole, teď už Vipo nezavře hubu 2 roky, no. 2-3 roky bude... Ty vole. Kámo, neříkej Ale mi. ani ty Američani tomu nevěří. Neříkej mi, Dívej, že jak se Genji- dívaj. Neříkej mi, že Genji s Canyionem vypadnou proti NA. Neříkej mi, že Genji s Canyionem Keen prohraje znova do Ameriky, vole, v BO5.